Co to kur... Bro, představ si. Představ si prostě. Ano, přežil jsem pochu ten táta. Jasně, že si rád zatancuju na kiku pro TikTok. Proč tady má, ty vole, ten Cybertruck, který máme předu Make America Great Again, a z boku má tu fotku, ty vole, z té střelby. Trump is gonna keep TikTok going.